Teď teda máme tier list komplimentů na muže. Jaký dostali nejlepší a nejhorší komplimenty muži, kterých jsem se ptala na Instagramu. Já jsem přemýšlela, jak to udělat. Možná tohle to budeme dělat společně. Tak ty řekneš svůj názor a my pak odpovíme. OK. OK, OK. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, dejte like, follow, hoďte nějaký koment a taky vás ráda uvidím na streamu. Máme i merch, kupujte Menmong, užijte si video. Tak, dobroš, jdeme na to. Máš pěkné ruce, byl kompliment, co zmiňovali muži a mně to přijde k A. Takže je, milý. A většina souhlasí. Já vždycky dávám komplimenty na právě ruce, protože víte, že já jsem ***ček, já si všímám rukou jako dlaní, tak to vždycky dávám. Pokud mi neřekne, že mám pěkně chlupaté ruce, tak co? OK. Bo, to tam někde taky. Je super, jak jsi empatický. Mi přijde S-tier teda. Jednoznačně S-tier, OK, OK. Většina souhlasí, že to je S-tier. Ani nejde poznat, že jsi z vesnice. Mi přijde aha. Jakože aha, tak jo. Tak dík. OK, většina byste to dali do zdrhej spíš. OK, OK. Tak to mám dát do C-čka, mám to podle vás upravit taky vždycky jak posledně. Čet si myslí, že C. Tak jo. Cítím se s tebou krásně, mi přijde S-tier. Mi přijde krásný. OK, většina souhlasíte. Vím, že mám na lepší, ale chci tebe. Zdrhej. To je strašný. To mě je líto, že někdo slyšel, ale strašný. Strašný. Většina souhlasí, anebo by založili novou kategorii D. Chudá kámoš, ty vole, na tanečních, fakt jo. To je hnus, ty vole, fuj. Máš dobrý svaly, mi přijde jako je, tak vy povídejte, co myslíte vy. Nenechte se mnou ovlivňovat. By the way. Většina říká Ačko, no. Dávám přednost charakterovým komplementům než těm fyzickým. Me too. Chováš se hezky k holkám. Mi přijde S-tier. Jo, S-tier. Všichni souhlasí. Při grupáči jen A. OK. Máš největší p*** mezi tvými kamarády. To je strašný. Já hrozně doufám, že to někdo napsal z p*** a že to fakt neslyšel tohle z toho, protože to je strašný. Jestli něco nechceš slyšet, tak je to tohle. Hezky se s tebou povídá. Je S-tier? Za mě? OK, tady jste taky na váškách mezi Ačkem a Skem. Ale mám pocit, že je víc Aček. I předtím jste, myslím, psali víc Aček. Když jsem já to přiřazovala. Já si teda doteď pamatuju, když mi spolužák řekl, když mi bylo 11 let, že se se mnou dobře kecá. Je to jeden, já nevím, za mě je to jako hrozně hezký teda. Husband materiál. S-tier? Jo, většina lidí souhlasí. To je hezký, no. To je hezký. I jako otočeně bych to brala jako S-tier asi. Wife materiál. Bože, to je za mě C, protože mi to vždy řekla typka, co si našla jiného frajera. Žádný kompliment. Ta tam psalo tolik lidí, že jsem to musela jako zahrnout, protože mě to je líto, že chlapi nedostáváte tolik komplimentů. Jenom jsem to chtěla dát, jako že to je, že tam hodně lidí psalo, že nedostali nebo že si nepamatujou na kompliment žádný. A že to není tak normální dostávat jakožto chlapi komplimenty a je mi to líto. Žádný kompliment je lepší než blbý kompliment? Vy byste to dali do B teda, jo? Tak jo, tak já to dávám do B. Hack pro všechny chlapy tady, abych započala normalizování komplimentování. Jste úžasní posluchači. Co si všímám, že chlapi, možná je to tím, jak nejsou třeba zvyklí na komplimenty, tak mi přijde, že mají hned tendenci se schodit. Já jsem to třeba měla taky, když jsem dospívala a neměla jako žádný sebevědomí osobně a když mi někdo řekl, jako vypadáš dobře, tak jsem hned tak, o ježišmarja, co kecáš, že ti vypadá úplně nechutně nebo tak. Všímám si, že docela dost chlapů má tendenci se tak hned schodit, nebo schodit ten kompliment, nebo víš, jako nevěří tomu třeba. Dostávají, ale jak to už tu někdo psal, tak to prostě neslyšíme. Je vidět, že na sobě pracuješ, mi přijde jak S-tier kompliment. Mi přijde fakt jako super, jakože někdo vidí tu snahu, někdo vidí tu péči, co, nebo tu píli, co vkládám do čehokoliv, co dělám třeba, nebo tak. Jsi k***vej. Je... Aha, asi? To mi přijde jako takový divný, no. To někdy někdo použil, ano, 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 ano. A znám i toho člověka, který říká, že to byl pro něj nejhorší kompliment, no. Takže C-čko, ok, vypadáte spíš na C-čko. Onďas si k***as. To je takový, že já bych to možná brala jako i vtipný, jakože někde v... v jako skupině kamarádů, kdybych tohle slyšela, jakože onďas, ty seš fakt k***as. Tak bych řekla, aha, možná...
Bčko, píšete spíš. Tak jo, tak to necháme na Bčku. Jsi hodný kluk, ale. Já bych to dala asi... Už mám takovou averzi, že Cčko. Nejhorší kompliment. Některý píšou S-tier, F-tier dokonce. F-tier. Odnaučme se to používat, ženy. Ale jako říct, ty seš tak hodnej, mi přijde fajn, ale ne s tím ale. Seš hodnej, ale nebude to fungovat mezi náma. Ale jenom jakože, když řekne, je, ty seš, děkuju moc, ty seš fakt hodnej. Což fakt hodný, děkuju. To už je jiný kontext, to už je v pohodě. Cítím se s tebou bezpečně, mi přijde jako S-tier kompliment. Sami S-ka tady. Krásný dělíčky, mi přijde takový charakteristický, že já bych to dala, já vím, že to je jako vzhledový, ale dala bych to možná i do S-ka. Mně to přijde hrozně pěkný. Kdybych měla dělíčky a někdo mi pochválil specificky ty dělíčky, tak je to takový, to je strašně hezký. S/A. Okay. Máš hezký sestřih, mi přijde A. Mě, jako vedle krásných dělíčků je tohle to fakt chabí, ten sestřih. Ale Ačko, no. Já myslel sestru. Asi A? Jo, ok. Záleží, jestli máš vlasy. Ok, beru. Pokud máš pleš a někdo ti řekne, máš hezký sestřih, tak jo, no. Voníš. Tipuju, že dáte A, protože i u ženských jste dávali A. I vlastně jsme dávali taky Ačko. Je tam i Ačko, i Sko, ale víc Aček vidím. Jsi roztomilý. Je. Yeah. Nebo, aha, vidím spíš Ačka. Já nevím, já třeba bych to brala dobře. Podle mě C, fakt. Kluci nechtějí být roztomilý. Roztomilý vnímám jako hloupý k smíchu, ale to je urážka, to, je to myšlený jako kompliment. Jakože když to řekneš sarkasticky, je, to je roztomilý, nebo jsi roztomilý. To je urážka, to už není kompliment. Jsi jiný než ostatní. Já nevím, no, záleží asi i na kontextu. Možná bych to dala do Bčka, no. Co vy? Dáváte Bčko taky? Potěší to, ale zase jsou tam obavy, že ajeje, co má za sebou. Mě by se dalo, kdyby řekla, že jsem jako všichni ostatní. To jo. Právě proto říkám, že u mě by tady záleželo na kontextu hrozně, jakože za mě je to red flag trošku teda dokonce. Já to mám zafixovaný jak red flag, no. Lepší to říct jako si výjimečný. A nevím, jak to berete vy chlapi, ale já bych to dala do aha. Nechám to tam. Můžu s tebou být sama sebou. S-tier. Best. To je to, co chceš. To je dokonalý. Jasný S, tady není vůbec o čem. No, na to jsem zvědavá. Zhubnul si. Jsem zvědavá, co tady bude překypovat, jakože jaký, nebo co bude mít navrch. Ty vole, hodně různorodý odpovědi. Já bych to dala do Bčka asi. No, různorodý odpovědi. Některý Cčka, některý Bčka, nevím, kam bych to podle vás měla dát, ale nechám to na Bčku, no. Mě to neurazí, ale každý to možná slyšet nechce. Opět bych řekla, jako pokud to je člověk, co fakt se snaží udělat něco se svou váhou a pracuje na sobě a ty víš, že fakt dře, aby zhubnul a schodil nějaký kila, tak asi to uslyší jako rád. Člověk, co je celý život hubený a slyší narážky na svoji váhu, jak je hubený a ještě pak mu řekne někdo jako, no, zhubnul si, tak je to Proč nemůže být každý jako ty? Bych dala B. Nebo zdrhej. Ok, některý dávají Ačko. Pár Cček, ty vole, taky. Co je právě ti oznámila, že jsi definitivně ve friendzone. Když je to v tomhle kontextu, jakože, kežby všichni kluci, proč nemůžu najít někoho jako seš ty? Ale potom, zase třeba scénář, seš ve vztahu, seš s tím chlapem a máš problémy s lidma v práci, nebo máš prostě nějaký rozepře a řekneš, ježíš, proč nemůže být každý jako ty? Tak je to hezký, ne? Samozřejmě to všechno závisí od kontextu, ano. Ano, ano. Seš huňatej, v létě chladíš, v zimě hřeješ. Nevím. Já nevím, kam to dát. Já bych dala aha, asi. C jako prase. B, ještě hodně lidí dává C. Hodně, nejvíc lidí C teda. Tak to necháme na Cčku, no. To je takový asi medvídek. Jo, mně to přijde jako roztomilý, ale zvláštní. Jako neřekla bych to nikomu asi. Je znát, že má stejný humor jako já, S. Tak to dáme někde mezi. Aha. Máš hezké obočí, nic jiného nenašla. K tomu byl jako dodatek. Máš hezké obočí, v závorce nic jiného nenašla. Vy všichni píšete C. Já řeknu svůj názor, jo. To je podle mě jeho domněnka, že nic jiného nenašla, ne? To nemusí vůbec znamenat. Já si umím představit, že někomu řeknu, ježiš, ty máš tak hustý obočí, nebo řasy jsem pochválila někomu, ty máš tak hezký řasy. Mně to přijde jak domněnka, že nic jiného nenašla. Nebo já nevím, jak to poznáš. Dala bych to na je nebo aha, no. Na svůj věk vypadáš dobře, jak byste to brali. OK, píšete Bčka i Cčka, no. Hodně Bček i Cček. OK, nechám to. Byl tam hodně Bček i Cček. Máš dobrý mezery mezi očima.
bych dala aha, nebo cčko. Já bych začala mít komplex ze svých očí a mezery se očima. Tak jak jsi to řekla, tak cčko. Dobroš, já to zkusím říct jinak. Máš fakt dobrý mezer mezi očima. Ne. Ještě jinak? Máš dobrý mezery mezi očima. Máš dobrou mezeru mezi kozama. Ty krávo. Ty krávo. Ty p***o. Ale já mám rád mezery mezi kozama. To je strašný. No tak to ženská nechce slyšet, ne. Ženský si kupují pušapky, aby měli kozy až u krku a aby tam mezeru neměli, ne. Jsi šikovný. Mi přijde je. Takový hezký. Tak co vy dáváte? Dáváte Ačko? Jo, taky mi to přijde jako Ačko. Líbí se mi tvoje chlupaté ruce. Líbí se mi ty tvoje chlupaté ruce. Já bych to dala do Bčka asi, no. Většina píše C. Mám rád tlustý pr***, a ta tvoje se mi fakt líbí. Jakože já bych to vynechala, abych nikomu neřekla jako ty tvoje chlupatý ruce, to je super. Ve skutečnosti nevypadáš tak špatně jako na fotkách. Aha, nebo drej, vole. Ach, fuj. Zdrhej spíš, no. Jo, cečko. Jo, máte pravdu. Ok, poslední. Kdybych nebyl na ženský, tak mám co dělat, abych se udržel. Estýr. To jsem tam musela dát, to je tak vtipný. Ne, ok, chápu, že asi byste to nebrali jako úplně estýr, ale jako... Je! Cčko! Tohle slyšet od týpka, tak bych se bál. Já to nechám v Sku. Co je bude nejvíc, tak jo, ježišmarja, dávám to do Cčka. Od kámoše tohle slyšet je super kompliment. Tak počkej, tak to dám někde mezi. A nebo S? Tak já to nechám na Ačku. Takže to bylo všechno. To byly komplimenty zase mužů, co slyšeli za komplimenty a tak nějak jsme to poskládali tady. Myslím si, hele, když to porovnáme třeba, tak S-tier jsou prostě charakterový komplimenty, no. Cítím se s tebou krásně, chováš se hezky k holkám, husband materiál, vidět, že na sobě pracuješ. Cítím se s tebou bezpečně, můžu s tebou být sama sebou. Ohlek máš čistou duši, je vidět, že jsi chytrá, dobře se s tebou povídá, dobrá energie, jsi pro mě inspirace, jsi silná. A podle mě tady to vypadá, že holky umí dávat víc komplimenty. Jakože tyhle ty komplimenty nejsou tak hezký, mi přijde, no, jako tyhle. Podle tohohle z toho to tak vypadá, no.